České znění připravilo Amazing Discoveries. Podpořte další překlady na adcz.cz/podpořte-nás. Kniha Daniel pro naši dobu. Identifikace malého rohu. Nebeský Otče, pomoz nám, abychom byli rozhodní, ale také citliví vůči pocitům ostatních. Pomoz nám říkat pravdu, ne odsuzujícím způsobem, ale laskavě. Požehnej nám při našem pokračujícím studiu o Antikristu. V Ježíšově jménu. Amen. Co jste viděli ve Zjevení 12? Je to velmi zajímavá kapitola. V následující sérii budeme studovat dohloubky. Kdo v této vizi bojoval s kým? A kdo bitvu vyhrál? Ten nejdůležitější. Kdo tento souboj vyhraje? Zjevení 12, 7 až 8. A v nebi nastala válka. Michael a jeho andělé museli bojovat s drakem. Draky jeho andělé bojovali, ale neobstáli. A už pro ně nebylo místo v nebi. Na Michaela se podíváme o něco později. Kde tento boj probíhá teď? Zde, mezi námi. Proto se radujte nebesa a vy, kdo v nich přebýváte. A teď přichází smutná slova. Běda zemi a moři, neboť k vám sestoupil ďábel s velikou zuřivostí. Ví, že má málo času. Naše rozhodnutí se bude týkat věrnosti. Bude to Satan nebo Kristus? Budeme poslouchat Boží zákon nebo zákon nepřítele? Jak se nás bude snažit oklamat? Možná, že už jste některé z jeho metod odhalili. Ale co konflikt na konci času? Podívejme se opatrně a s modlitbou na charakteristiky malého rohu, nepřítelova nástroje. Mimochodem, i já jsem někdy nástrojem nepřítele. Nikoho proto, prosím, neodsuzujte. Podíváme se na systém, ve kterém najdete i Boží lid. Kdy a kde se malý roh objevil? Podíváme se na poznávací znaky. Vzešel mezi deseti rohy. Daniel 7:8. Sledoval jsem ty rohy a hle, mezi nimi vyrostl další roh nepatrný. Antikrista tedy musíme hledat mezi evropskými národy. Která mocnost se objevila okolo roku 476 mezi evropskými zeměmi? Podívejme se do zdrojů. Po následnictví Cezarů přišlo následnictí římských pontifů. Když Konstantin opustil Řím, předal své místo pontifovi. Historie nám říká, že se jedná o papežství. Malý roh katolicismu se objevuje na evropském teritoriu v Itálii. Druhým znamením je, že přišel po nich. A těch deset rohů, to deset králů, povstane z toho království a po nich povstane jiný. Je důležité sledovat chronologii. Když člověk zváží původ této velké církevní nadvlády, snadno si uvědomí, že papežství není nic jiného, než duch zesnulého římského impéria, který sedí korunovaný na jeho hrobu. Zde je zdroj.
Když se římské impérium rozpadlo a na jeho místo obsadilo několik hrubých barbarských království, římská katolická církev se stala nezávislým státem nejen v náboženských záležitostech, ale zároveň ovládla i ty světské. Zdroje si můžete ověřit sami. Třetí měl vykořenit tři rohy. Verš 8. Sledoval jsem tyto rohy a hle, mezi nimi vyrostl další roh, nepatrný, ale tři z dřívějších rohů byly před ním vykořeněny. Které to byly? Tady máte Herulové, Vandalové a Ostrogoti. Proč tyto tři? Edwin de Kock ve své knize Kristus a Antikrist, proroctví a historii říká v citaci: faktem je, že lidé, kteří pobývali na východě, byli jako církev zvyklí světit sobotu. Je možné vyhledat i další zdroje, které tuto myšlenku podporují. Je tedy možné, že si Gotové mysleli, že by jakožto žáci řecké školy měli světit sobotu po vzoru Řeků. Dále je tam zdroj. Další otázka. Dodržovali sobotu Danielovi tři přátelé? Ano. Chtěli král vykořenit a zničit? Ano, zde máte typ a antityp. Bude se toto vykořenění opakovat? Typologie říká, že ano, bude se opakovat. Zjevení 12.17. Drak se na tu ženu rozzuřil a odešel, aby rozpoutal válku proti ostatním z jejího potomstva. Poslouchejte, kteří zachovávají Boží přikázání a mají Ježíšovo svědectví. Když milujete jeho i zákon, budete mít problém s Antikristem při posledním svodu. A mimochodem, i já mohu mít charakteristiky Antikrista. Takže se neodsuzujme a podívejme se na historii a proroctví. A buďme laskaví. Pokud zanedbáme poslušnost a studium Bible, můžeme být tímto systémem oklamáni. Bude jiný než ostatní, za čtvrté. A těch 10 rohů, to 10 králů povstane z toho království a po nich povstane jiný, jen se od předešlých bude lišit. To je velmi důležitý bod. Na co se díváte teď? To je středovýchodní armáda? Ve středověku byly národy politické a sekulární. Bůh říká, že římská církev byla jiná. Ve Vatikánu jsem byl několikrát u baziliky svatého Petra. Tam je vidíte. Jakým způsobem se katolicismus lišil? Byla to vedoucí mocnost. Verš 20. říká, že se zdál být větší než ostatní. Ve středověku tedy byl jedničkou, co se týče moci. Vyhlašujeme, že svatý apoštolský stolec a římský pontif drží prvenství nad celým světem. To je naplnění proroctví z Daniela 7. Zástupce vtěleného Syna Božího, pomazaný nejvyšší kněz a svrchovaný světský vládce, papež, seděl ve svém soudním dvoře, aby nestranně rozsuzoval národy. Mezi lidem a princem, mezi panovníkem a poddaným. Můžete si to ověřit v těchto zdrojích. Historie vždy potvrzuje, co biblické proroctví předpovědělo. Za šesté, měl mít velké řeči proti Bohu. 7.25 bude pronášet slova proti nejvyššímu, bude se rouhat.
Jak tomu došlo? Podívejme se na definici rouhání. Jan 10:30 až 33. Já a Otec jsme jedno. Toto bylo podle farizeů rouháním. Židé se opět chopili kamenu, aby jej ukamenovali. Ježíš jim řekl, ukázal jsem vám mnoho dobrých skutků od svého Otce. Pro který z nich mne chcete kamenovat? Židé mu odpověděli, nechceme tě kamenovat pro dobrý skutek, ale pro rouhání, že ty člověk děláš ze sebe Boha. Pokud se tedy obyčejný člověk prohlašuje za Boha, Bible říká, že to je rouhání. Musím se dívat na své vlastní srdce. Někdy se chovám, jako bych byl Bohem. V roce 1439 koncil ve Florencii vyhlásil, vyhlašujeme, že římský pontif je následovníkem požehnaného Petra, prince apoštolů a skutečného Kristova zástupce. Je to rouhání? Další. Na této zemi zaujímáme místo všemocného Boha. Další. Dohodnuto v Římě z našeho paláce 10. února 1817. 14. jurisdikce nejsvatějšího pontifa a Otce v Kristu a Pána našeho Boha papeže Lea 12. a tak dále. Daniel to předpověděl. Ať vás nikdo žádným způsobem nesvede, protože nenastane, dokud napřed nepřijde odpadnutí a nebude zjeven ten člověk bez zákonnosti syn záhuby, který se staví na odpor proti všemu a pyšně se pozvedá nade všecko, čemu se říká Bůh, nebo co se uctívá, takže sám usedne jako Bůh do Boží svatyně a bude se vydávat za Boha. To je skutečný popis Antikrista. Tady stojím v Římě u Lateránské baziliky. Ukazují na nějaký nápis v latině. Jaké prohlášení zde bylo učiněno na 5. Lateránském koncilu? Ty jsi pastýř, ty jsi lékař, ty jsi zemědělec, ty jsi dalším Bohem na zemi. Jaké šokující prohlášení naplňující biblické proroctví. Marek 2, když Ježíš viděl jejich víru, řekl ochrnutému, synu tvé hříchy jsou odpuštěny. Seděli tam někteří z učitelů zákona a uvažovali ve svých srdcích. Proč takhle mluví? Rouhá se. Kdo je mocen odpouštět hříchy, neli jediný Bůh? Druhou definicí rouhání tedy je, když člověk tvrdí, mohu odpouštět hříchy. A k čemu jsou tyto koje? Jestli jste byli v Římě, možná jste je viděli. Tato soudní autorita zahrnuje dokonce i moc odpouštět hřích. Za 7. měl válčit proti božím svatým. Bude pronásledovat svaté nejvyššího. Církev pronásledovala, popře to jedině nováček v církevní historii. Vždy jsme bránili pronásledování igenotů a španělské inkvizice. Pokud uzná, že bude dobré použít fyzickou sílu, použije ji. Tomáš Akvinský, to jsou vše katolické zdroje. Usvědčeného heretika je třeba odsoudit k smrti, stejně jako další zločince, protože to jsou podvodníci. Navštívil jsem žalář v Nurembergu a viděl jsem, jak pronásledovali a zabíjeli lidi. Historie jasně říká, že toto jsou fakta. Bude se snažit změnit časy a zákon za 8. Bude také uvažovat, že změní doby a právo.
Papež může upravit zákon, katolický zdroj. Papež má moc změnit čas, rušit zákony a osvobodit od čehokoliv, dokonce i od Kristových přikázání. Přátelé, to je vážné. Já se musím dívat do vlastního srdce. Otázka, co nám přikazuje třetí přikázání? Odpověď, podle třetího přikázání máme Boha uctívat zvláštním způsobem den Páně v neděli. A když se na desatero podíváte v Bibli a podíváte se na něj v katolickém katechismu, všimnete si rozdílu. Zůstala jen jejich část. Většina byla odstraněna. Nevezmeš Boží jméno nadarmo. To je druhé přikázání. Bible ale říká, že si nevyrobíš žádnou rytinu a nebudeš se jí klanit. Z katechismu toto přikázání odstranili. Toto je můj kamarád Walter Veit. Navštívili jsme v Římě zajímavé místo. Proč je jim dovoleno klanět se k tomuto dítěti, malému Kristu? V katechismu to přikázání totiž chybí. Toto je Konstantinův oblouk. Co udělal proto, aby zničil čistou církev? Umožnil kompromis mezi pohanstvím a církví. Je vám to povědomé? Odkud to přišlo? Musíme se vrátit ke Konstantinovi, který do církve zakomponoval pohanství. Motiv matky a dítěte pochází z pohanství. Tady se díváte na některé z nich, které jsem při svém výzkumu vybral. Na koho se klade důraz? Na matku nebo dítě? A co se děje tady? Toto je u svatého Petra. Je to Petr? Kdy se začaly ničit jeho nohy? Má je totiž slíbané pryč. Vynucoval pohanský Řím dodržování neděle? Datum 7. března 321. Obyvatelům bylo zakázáno pracovat v úctyhodný den slunce. Proč papežský Řím následoval stopy pohanského Říma? Pojďme číst. Otázka. Který den je sabat? Sabat, den odpočinku, je sobota. Proč zachováváme neděli místo soboty? Neděli místo soboty dodržujeme proto, že katolická církev na Laodicejském koncilu, právě jsem vám odsud ukazoval fotku, převedla svatost ze soboty na neděli. Můžete se podívat do zdroje. Bylo to předpovězeno 1000 let předem. Jsem vinen? Víte, je snadné na někoho ukazovat, ale jsem vinen já? Přestupuji Boží zákon? Vyškrtávám některé zákony? Kéž je k nám Bůh milostivý, prozkoumíme sami sebe. Římanům 8. kapitola 3. a 4. verš říká, neboť co bylo zákonu nemožné, protože byl bezmocný kvůli tělu, to učinil Bůh, když poslal svého syna v podobnosti těla hříchu a jako oběť za hřích a odsoudil hřích v těle, aby byl požadavek zákona naplněn v nás, kteří nechodíme podle těla, ale podle ducha. Můžeme poslouchat jedině tehdy, když nás k tomu uschopní svatý duch. Nesnažte se dělat cokoliv z vlastních sil. Žádejte o pomoc Boha. Zjevení 3.20. Hle, stojím u dveří a tluču. Kdo by uslyšel můj hlas a otevřel dveře, k tomu vejdu a budu s ním večeřet a on se mnou. Toto v řečtině znamená dlouhý osobní rozhovor při společném jídle. Bůh chce, abychom mu byli blízko.
Za deváté, 1260 dnů bude pronásledovat svaté. Budou mu do ruky vydány až do času a časů. A teď by následovalo 3 časů, ale něco se tu stalo a máme tu půl času. Bůh tento čas, kdy bude systém pronásledovat, zkrátil. Čas je 1 rok, neboli 360 dní. Časy jsou 2 roky, 720, a půl času je 180 dnů. Dohromady tedy 1260 dnů. Prorockých dnů. Doslovných let. Zjevení 12.6. 1260 dní. Ver 14. Času a časů a půl času. Daniel 7.25 a 2.7 zmiňuje čas, časy a půl času. Zjevení 11.2 mluví o 42 měsících. Tady to máte. Toto stejné časové období najdete zmíněno celkem 7krát. Vše to odkazuje na papežské pronásledování ve středověku. 476. To je rok, kdy bylo ustanoveno 10 království. V roku 538 byl oficiálně uznán biskup. 1260 let proroctví o času. Kdy se naplnilo? 1798 podle Daniela 7.25. Zde to máte. Je to fascinující studium. Toho roku Napoleon vyslal svého generála a papeže zatkl. Přesně tehdy, kdy uhodil velký konec prorockého času, byla zlomena moc papežství. A 10. bod, jeho vláda mu bude odebrána. Zasedne však soud. To jsme studovali v předchozí přednášce. A vládu mu odejmou, bude zničen a úplně zahlazen. Pokud poruší zákon, mám problém. Bude mi odebrána má vláda. Jsem poslušný, umožňuji Bohu, aby mi pomohl být laskavý a odpouštějící. Zatímco království a vláda i velikost všech království pod nebesy bude dána lidu svatých nejvyššího. Jeho království je království věčné a všechny vlády jej budou uctívat a poslouchat. Zpátky k radnici v Norimberku. Leonard Kern, reformátor, vytvořil tyto krásné sochy. Co o Antikristu učili reformátoři? Podívejme se do několika zdrojů. Mnoho velkých křesťanů reformačního a poreformačního období sdílelo tento pohled na prorockou pravdu a ztotožňovalo Antikrista s římským papežstvím. Této interpretace se drželi mimo jiné valdenští, husité, Wyclef, Luther, Calvin, Zwingli, Melanchthon, Tyndale, Latimer a Ridley. Vůdci jako je Luther, Calvin, Knox, Cramer poukazovali na Daniele 7. kapitolu a zjevení 17. kapitolu a velké odpadnutí spojovali s vedením v Římě. Biblické poselství zjevení 18.4 tvořilo základ mnoha jejich kázání. Výjděte z ní, můj lidé, abyste neměli účast na jejich hříších. Toto bylo poselství v období reformace. Calvin řekl, někteří lidé si myslí, že jsme příliš vážní a cenzorští, když římského pontifa nazýváme antikristem. Měl bych rychle ukázat, že Pavlova slova v 2. Tesalonickým 2. kapitole není možné vyložit nijak jinak, než tak, že se týkají papežství. Wesley, metodismus. On je
a v důrazném smyslu člověkem hříchu, synem zatracení, vyvýšil se nade vše, co se nazývá Bohem, nebo co se uctívá, a přisvojil si nejvyšší moc a pocty, přivlastnil si výsady, které patří jedině Bohu. Toto je z jeho knihy Antikrist a jeho 10 království. Zjevení 13.3. A jednu z jejich hlav jsem viděl, jakoby raněnou k smrti, ale její smrtelná rána byla vyléčena. A jaká část světa? Celá země nad tou šelmou užasla. To je proroctví. Zde máte papeže. Poznáváte jeho návštěvníky? Celý svět. Poznáváte tento pár? Celá země nad tou šelmou užasla a následovala ji. Tady vidíte návštěvu u papeže z Jižní Afriky. Víte, žijeme v době, kdy se proroctví z Daniele a zjevení naplňují velmi rychle. Konec je téměř tady. Navštívil jsem baziliku Národní svatyně neposkleněného početí ve Washingtonu DC. Proč je největší kostel v Americe věnován Marii? Proč tento kostel navštěvuje papež Benedikt? Navštívil jsem kostel poblíž Nilu v Káhiře. Co se stalo tam? Objevila se tam Marie. Toto jsou Lourdes v jižní části Francie. Byl jsem tam. Marie se objevuje všude. Tady vidíte v jednom z velkých oken. V jednom z amerických měst. Jaký je její vliv? Četl jsem tuto knihu Hrom spravedlnosti, Varování, zázrak, trest, éra pokoje od Teda a Maureen Flynnových. Když jsem navštívil ten kostel, knihu tam prodávali s věnováním. Jsme na pokraji posledního hnutí, posledního svodu. Musíme se rozhodnout. Kdo vás vede? Antikrist, člověk nebo Bible? Dosáhli jsme konce dlouhé a smutné historie země. Ježíš brzo přijde. Co říká o sobě přicházejícím kameni? Řekl a vyzval lidi, aby přišli a o ten kámen se rozbili, aby se roztříštila tvrdost srdce. V jiném případě přijde a tento kámen nás ničí. Už jste na ten kámen padli? Přijďte k němu a padněte na něj. Požádejte ho, aby vám odňal neposlušnost. Vyslechli jste si vážnou látku. Možná, že jste součástí toho velkého padlého systému. Bůh vám říká, vyjděte z něj, můj lidé. Následujte Ježíše, následujte jeho zákon. Nebeský Otče, podívali jsme se na vážné záležitosti. Pomoz nám nebýt odsuzovační. Pomoz nám, abychom byli laskaví a odpouštějící, a pomoz nám podívat se do sebe, abychom viděli, jestli následujeme všechny tvé příkazy. V Ježíšově jménu. Amen.